Sponzory pořadu Touchdown jsou Kidford Praha SRO, český výrobce interiérových barev, hlavní partner. Under Armour, partner vašeho tréninku. A Tip Games. Dobrý den, všichni fanoušci amerického fotbalu v Česku se konečně dočkali. 23. července se tady na stadionu Viktorie Žižkov uskutečnil už pořadí 23. Czech Bowl. Jeho protagonisté Prague Lions a Prague Black Panthers, pražské derby o český titul. Bylo se rozhodně na co dívat, tak se dívejte na letošní 6. touchdown a není to jediné finále, které vám v dnešním díle nabídneme. Kromě Czech Bowlu nabídneme také reportáž z finále druhé ligy. Running back pražských Lions Lukáš Růžek prozradí, kterému týmu nejvíc fandí. A podstatnou část dnešního dílu zabere ohlédnutí za mimořádným a nečekaným vrcholem nejvyšší soutěže. Brno Seagulls, vítězové základní části v minulých letech hrající pod místním názvem Bílovice, a Pilsen Patriots nastoupili v boji o titul ve druhé lize. Ve vzájemných zápasech této sezony vždy uspěl domácí celek, ve finále hráli ve svém prostředí Seagulls a výhodu dokázali dokonale zhodnotit. Vedení se brněnští ujali díky příspěvku defenzivy. Záměr Plzně vystihl Michal Renk, který se tak postaral o první touchdown zápasu 6-0. V nástupu do druhé části se poprvé do statistik zapsal quarterback Filip Ondrášek. Reprezentant a pozdější hvězda zápasu si cestu do endzóny našla z krátké vzdálenosti. Následně pak Seagulls touchdownový počin potvrdili za dva body, a to fintou, která kromě plzeňských překvapila i našeho kameramana. 14-0. Vedení pak o dalších 6 bodů dalším jednojardovým během navýšil Daniel Schmid. A domácí v poločase registrovali vedení 23-0. Utkání pak domácí tým definitivně zlomil ve třetím dějství, kdy jeho hráči zapsali 3 touchdowny. Nejprve Filip Ondrášek prokázal, jak si rozumí se svými receivery, a na vzdálenost 34 yardů vybídl k touchdownu Michala Rosu. Za 5 minut si pak domácí quarterback ponechal míč a nejhezčí individuální akcí zápasu, která měřila 630 yardů, definitivně zlomil odpor plzeňských Patriotů. 37-0. Ondrášek utkání zakončil s bilancí 2 běhových a 4 pasových touchdownů a byl jednoznačně nejužitečnějším mužem letošního Silver Bowlu. V poslední části po jeho pasech skórovali postupně Martin Herman, Michal Rosa a Ivan Bajkalov. Hráči Brno Seagulls rozmontovali Plzeň 67-0 a stali se vítězi druhé ligy. Letošní Silver Bowl je už jejich čtvrtou trofejí v 5leté historii fungování klubu. Určitě jsem to nečekal, takovýmhle výsledkem markantním. Čekal jsem teda, že budou klást větší odpor Plzeň, ale jak jsem viděl, že jim nehraje jejich import ani starting quarterback Patrick, tak jsem věděl, že dneska musíme vyhrát ještě s obrovskou kulisou diváků, které bych opravdu rád poděkoval, protože to bylo fakt parádní. Jo? To se hraje úplně jinak. Dneska to všechno vlastně vyšlo a ten výsledek tomu odpovídá pak. Hrálo se mi fakt dobře. O držitelích titulů už je pro letošek rozhodnuto ve všech 4 českých soutěžích. Drtivou finálovou výhru zaznamenal i další brněnský celek. Dlouholetí účastníci první ligy Alligators letos působili ve třetí a Bronze Bowl proti Znojemským rytířům se odehrával v jejich režii, když zvítězili 81-6. Osmičkovou čtvrtou ligu pak ovládli v mnohem vyrovnanějším zápase Gladiátoři z Vysočiny, kteří přetlačili třinecké Žraloky 18-13. Oba týmy by se v příštím roce měly představit o úroveň výš. Tak, můj oblíbený tým je Philadelphia Eagles.
Začal jsem jim fandit vlastně před 7 lety, ještě než jsem začal hrát fotbal. A bylo to, když jsem si stáhnul Madden, tak prostě člověk si potřebuje vybrat nějak tým. Mně se líbilo logo, předtím jsem už viděl nějaký zápas NFL. Líbilo se mi, jak hrajou nějaký hráči z Philadelphia, takže jsem si vybral je. Zahrál jsem si za ně párkrát Madden, koukal jsem na ně vlastně na NFL, na zápasy. A tak nějak mě zaujali a prostě jim fandím. Jako člověk tím, že nežije ve státech, tak jako nenarodil se u žádného týmu nebo tak, respektive v nějakém městě, kde hraje tým nebo ve státě, tak si prostě nějak musí vybrat, takže jsem si zvolil Eagles. Mě třeba, co mě hrozně bavilo, co se mi hrozně líbilo, byl tuším rok 2010, kdy vlastně prohrávali o 3 touchdowny proti New Yorku Giants, vlastně proti jejich největšímu rivalovi nebo jednomu z největších rivalů. A vlastně za 8 minut ve čtvrtý čtvrtině naprosto otočili zápas a vlastně vyhráli o touchdown. To bylo něco naprosto neskutečného. Ten tým, já se na něj koukám rád poměrně. Jako hraju takový, poslední dobou to nebylo úplně zábavný, potom se tam přistoupil Chip Kelly a bylo to takový trošku zvláštní fotbal a NFL, ale je to prostě, v NFL vlastně každý tým hraje poměrně hezký fotbal, takže baví mě na to koukat, sleduju každý zápas a jsem rád, že jim fandím. Sice to teďka není úplně růžový, ale věřím, že to bude lepší. Po 3 letech opět došlo na ryze pražské finále, duel velkých rivalů. Vítězové základní části Prague Lions po perfektní sezóně vyzvali v bitvě o titul úřadující šampiony Prague Black Panthers. Utkání na stadionu Viktorie Žižkov slibovalo napínavou, atraktivní podívanou ve skvělé divácké kulise. Vše se nakonec potvrdilo a k vidění byl jeden z nejlepších finálových vrcholů posledních let. Czech Bowl 23 proti sobě svedl aktuálně nejlepší české týmy, které potvrdili svou kvalitu v taktickém, vyrovnaném a také hodně vypjatém duelu se strhujícím závěrem. Velmi důležitý bude udržet si vlastně každý svoji odpovědnost a hrát to, co máme hrát, nebo co nám celou sezónu vycházelo. Já myslím, že jsme připraveni super, měli jsme spoustu času na regeneraci, všichni se vlastně uzdravili a jsme v plné síle, trénovali jsme jenom na tenhle zápas, neměli jsme na přípravu 2 zápasy jako v sezóně, Rakouská liga, Česká liga, bylo to jenom o tomhle zápase, takže my jsme 100% připraveni a jdeme do toho zápasu, že dneska vyhráme. Jo, myslím, že ta atmosféra udělá svoje, ale jak říkají všichni trenéři, kluci, tak určitě kdo udělá víc, ten bohužel prohraje. Nebo spíš kdo jich udělá méně, tak vyhraje. Pokud my se určitým způsobem dokážeme narušit tady tu jejich týmovost, nepovede se jim pár věcí, tak každý tým je mentálně nějak náchylný. Je to jejich první velký finále, poprvý velký zápas, 4000 fanoušků. My už tady ty zápasy máme za sebou, takže to by možná měla být naše výhoda. Marek Hruboň zahájí 23. Czech Bowl. Se 4 receivery, 2 na každé straně. Hudáčkovi se otevřela levá strana, ale pozor, interception, obrovská o který se postaral chyba. Libor Bouncký, a to už je po několikáté v této sezóně. Tenhle ten hráč na to je v letošní sezóně expert a Libor Bouncký tak získává pro Prague Lions míč, je to první velká chyba tohoto zápasu a přichází od Jana Dundáčka, který ten lehký pas nedohodil na Jana Berana. Matt Silva, který zatím je možná trošičku rozhozený oproti tomu, co předváděl v dosavadním průběhu této sezony. Základní část na 10 zápasů, nejlepší 2 týmy postoupily do play-off a posádleně utíká Lukáš Růžek. A jestliže to ustál, tak to vypadá na první touchdown tohoto zápasu. Reprezentační running back Lukáš Růžek otevírá skóre 23. Czech Bowlu fantastickou individuální akcí. Z vlastní poloviny teď Lions skorují touchdown. My jsme to zmiňovali už v průběhu utkání. Pasy na running backy do strany. Wide receiveri jsou velice šikovní v blokování. Tady můžeme vidět, Růžek si vyběhne. Velmi dobrý brok od Erika Vola, který odstraní kabáta z cesty. Lukáš Růžek je rychlejší než linebackři, kteří ho nahánějí ze strany. A pak už mu stačilo pouze se v otevřeném prostoru vyhnout jedinému Ladislavu Jenčíkovi. Lukáš Růžek je velmi hybitý, je velmi pohyblivý, zvládl to a máme první skóre dnešního zápasu. Je to jubilejní 10. touchdown pro Lukáše Růžka. Uvidíme, buď zvolí agresivní přístup a pokusí se skórovat,
Nebo to zahrají konzervativně a nebudou chtít riskovat. Ale ne, tak tohle to není rozhodně konzervativní. A tohle to je interception. Jan Kabát se řítí k endzóně. A máme tu první touchdown Black Panthers po interceptionu reprezentačního defensebacka Jana Kabáta. Skvělý bubeník teď dokázal vybubnovat obraný touchdown, takzvaný pick six. 6-7 a bude se možná vyrovnávat. Ahmed Silva není ve své kůži. Honza Kabát zatím hraje skvělý zápas. Nejenom, že ve spolupráci se safety zatím vymazal Erika Bola ze hřiště, pokud tedy nepočítáme to, když byl on odblokován při tom touchdownu Duška. Teď ale zachytil přihrávku z ruky Mata Silvy, která byla krátká. Nedohodil ten míč, který směřoval na Urianina, a pro Honzu Kabáta už volné hřiště. A velká škoda teď pro Lions. Hráček má opět na hřišti 4 receivery, hráče tedy pro přijímání přihrávek, a teď míří na Jakuba Voleského, který je 1 yard od endzóny. Dva dlouhé pasy posunuli Black Panthers až ke skórování touchdownu. A teď se samozřejmě dá čekat akce na Jana Dundáčka, který by si měl ponechat míč a protlačit se středem do endzóny. Jenže přišel špatný snap a radují se Prague Lions, protože pravděpodobně získali míč, když jim hrozil inkasování touchdownu. Tak pojďme se ještě podívat, až se trošičku rozplete tohleto klubko, protože to vždycky bývají situace, které jsou dost vypjaté. A uvidíme Marka Hruboně. My jsme o něm už mluvili několikrát, že to je velmi dobrý kicker, který nemá problém kopnout 50-jardový kop, ale také minout třeba 25-jardový. Teď hodně těžká pozice pro něj, protože vlastně celý průběh zápasu někde, zatím někde přes 30 jardů. Výškově úplně v pohodě, ale co směr, co rozhodčí. Ano, ano, je to tak a Black Panthers se ujímají vedení 10-7. Tady vidíte, jak je důležité mít kikra. Minuta 40 do konce. Matt Silva vybírá Marka Suchého. Ten obchází Daniela Blanku a pokračuje dál. Marek Suchý vytlačen na 15 jardů. Velký posun. Marek Suchý dostává Lions už na 15 jardů. Matt Silva a už míří do endzóny. To je interception. Tohle je interception. Podání Jana Kabáta. Jan Kabát je hráč utkání. MVP, nejužitečnější hráč tohoto finále. Nejenom za jeho dva interceptiony, z toho jeden pro skor, ale i vymazal Vola ze hřiště v průběhu prvního poločasu. Počkejme si ještě na ty flagy, pravděpodobně bloky dozad, ale až po interceptionu. Tady se rozhodovalo finále. No, uvidíme, protože času zbývá opravdu málo. 15 vteřin. Ano. Je to tak. Jakub Voleský bude pobíhat s míčem možná až do konce časového limitu. Tak, 7 vteřin. Safety, ušetřili, to znamená Panteři. Inkasovali 2 body. Safety, to znamená 2 body na konto Lions. 9-10. Teď je samozřejmě úplně jasné, že vše se bude soustředovat na dlouhé pasy, na dlouhé přihrávky. Diváci vstávají. Ti od Lions mají smutek očí. Prague Lions musí na hřišti předvést možná zázrak. Titul je za touto akcí. Buď udrží vedení Black Panthers, a nebo ho senzačně získají Prague Lions. Matt Silva. Obrana Panterů stráží ty hluboké zóny. Samozřejmě nechtějí pustit nikoho za sebe. Míš míří dopředu. A tam nikoho tam nemá. Není nikdo. Tam není nikdo. A utkání končí. Skončí. No pozor, Honza Dudáček zachytil míč ve hřišti a vběhl do endzóny. Ano, a to by mělo dva být body. Safety. To by měly být dva body a hráči Lions to ukazují. To by bylo neskutečný závěr tohoto zápasu. Tady velká porada rozhodčích, protože tohle by mělo být safety. To znamená dva body a 11-10. Tady se na to můžeme podívat. Ne. Zasícení intercepčnu hráči do endzóny zanesla jeho vlastní setrvačnost, proto je uplatněna výjimka z pravidla, není to safety, míč náleží pro Panthers, konec zápasu. No nevím. No já jsem hodně na rozpací. Tohle je míč zachycený na 7 jardech. 7 jardů běhnout do vlastní endzóny, není setrvačnost. Já tedy musím oznámit, že Prague Black Panthers obhajují mistrovský titul.
a stávají se po čtvrté novodobé historii českými mistry, ale ten závěr je hodně rozpačitý. Ty jsi viděli, že mají poslední dvě vteřiny, já jsem udělal úplnou blbost, kterou měl jsem to srazit jenom na zem a vyhráli bysme, a jsem to zbytečně zdramatizoval, ale dobře to dopadlo. Byla to taková poslední šance, těžko říct, jestli se s kýmčem vracel, nebo jestli při tom chytání jsme uskládali. Jako myslel jsem si, jako, že to budou body pro nás, ale bylo to vyrovnaný, vyhrál o jeden bod lepší tým, no, bohužel. Obrana zdržela celý zápas, ohromný klobouk před obranou. Opravdu jejich zápas dneska, útok, Lions byli velmi dobře trénovaný, skvěle připravený tým a klobouk dolů před naší obranou, který nás držel v zápase. Samozřejmě je tam určitá frustrace, no, doufali jsme, že tam padne. Pokud tam není ta exekuce, pokud tam prostě není ta odměna za to, tak je to hodně hořký konec a myslím si, že skončit takhle druhý je snad horší než být poslední. Po tomhle se tam nerozhoduje jedna akce, jo? To je prostě celý zápas, těch chyb bylo minimálně, proto padlo hrozně málo bodů. Čím víc bodů padne, tím více udělalo chyb. Oba týmy udělali minimum chyb, ale i tak se to nás střádalo, prohráli jsme o bod. Nemyslím si, že to bylo tu jednou akcí. Jsme mistři, z toho se raduju, ale potřeba se na další sezónu zaměřit. Myslím si, že jsme ukázali, že se dá hrát i s českým týmem, že ty importy opravdu už nepotřebujeme. Myslím si, že i Lions tady předvedli mě úžasný talenty mladý. Takže do budoucna je to takový jako ukázka toho, že tady máme lidi, kteří můžou hrát, že nemusíme zbytečně utrácet peníze za hráče, ale spíš za ty trenéry, přitáhnout sem víc té inteligence, co nás naučí. Po velké bitvě, po velmi nečekaném rozuzlení tohoto finálového dramatu, že Black Panthers opět po roce stávají českými šampiony. Čekali jsme napínavý závěr až do konce, to se nám splnilo. Nečekal jsem, že bude až tak málo bodů. Každopádně já myslím, že můžeme všichni odcházet z tohoto zápasu spokojení, protože jsme viděli opravdu krásný zápas. Ústřední postavou 23. Czech Bowlu byl defense back Prague Black Panthers Jan Kabát, který se stal také po právu nejužitečnějším hráčem tohoto finále. Honzo, předně gratuluji k titulu i k tomu ocenění. Jaký to byl zápas? Máme pár minut po něm, vypadáte hodně unaveně, tak jaké to bylo, to, co jsme sledovali? Rozhodně to nebylo lehký, to řeknu v první fázi. Teďka jedině se tím ohromnou euforii, bylo to těžký od začátku do konce, my jsme do toho šli, aby se byli správně připravení, tak chtěli jsme přijet rozdílem třídy, což se nepovedlo. Oni zahráli skvělý zápas. Bylo to velmi těžký, vyhecovaný a myslím, že reklama na fotbal pro diváky, a jsem rád, že to dopadlo, jak to dopadlo, protože vypadalo to chvilku, že bychom mohli prohrát totiž. Byl to nejlepší zápas vaší kariéry? Rozhodně nejzábavnější a myslím si, že to, jak se dařilo mně, tak si myslím, že jsem se cítil fantasticky od začátku do konce, byl jsem dobře připravený, ale rozhodně nejzábavnější zápas a musím říct, že jsem rád, že to v české lize a že ta česká liga se dostala, kam se dostala. Trofej je tedy vaše, každopádně ještě to tak úplně nemuselo být, protože ten závěr nabídl neskutečné drama. Jak jste sami vnímali tu akci Honzy Dundáčka, když běhl do endzóny a jak potom ty vteřiny ubíhaly a co vám problesklo hlavou v těchto momentech? Já jsem si to nechtěl vůbec přiznat, že by se něco takového mohlo stát. I když jsem si potom rekapituloval v hlavě, když se rozhodčí o tom bavili, tak jsem si říkal, že to možná i bylo možné, že se něco takového stalo. Já si myslím, že ten balón Honza neměl pod kontrolou a jsem rád, že to dopadlo, jak to dopadlo. Nicméně příště bych doporučil to spíš sklepnout, když už není čas na další akci. No. Klíčový moment zápasu přinesl ohromnou vlnu emocí. Nutno podotknout, že rozhodnutí sudích bylo sice chybné, ovšem ne tak markantně, jak se mnozí původně domnívali. Uplatněná výjimka z pravidla o safety by se totiž dala bez problému aplikovat, kdyby Jan Dundáček chytil míč 5 yardů od vlastní endzóny. Televizní záběry ale jasně dokazují, že se tak stalo někde na hranici 7-8 yardů. Proto mělo být počínání reprezentačního quarterbacka vyhodnoceno jako safety, což by znamenalo 2 body pro Lions a tím pádem i jejich výhru 11-10. Chyba se stala, to je potřeba si hned v úvodu přiznat. Je pravda, že na ten zlomek vteřiny, který rozhodčí mají v tu danou chvíli, v ten daný okamžik, zas ta chyba vlastně nebyla tak markantní.
Zaznamenali jsme volání po tom, aby byla možnost review. Určitě tato situace otevře tu diskuzi zcela po právu. Je to jako sportovní tragédie pro Prague Lions, ale určitě stojím za všemi rozhodčími i za v tuhle chvíli ex-předsedou komise rozhodčích Michalem Rosílem, který v následku rezignoval. My jsme spokojeni, naši partneři jsou spokojeni, čili hodnotím to pozitivně a pevně věřím, že do toho dalšího roku přineseme celou řadu novinek, nejen v souvislosti s checkbowlem, a i že ten checkbowl v příštím roce bude stát za to. V závěru touchdownu budeme jako obvykle soutěžit, nejprve ale vyhlásíme vítěze za minulý díl. Karel Havlíček z Prahy si na vlastní kůži vychutnal atmosféru checkbowlu tady na stadionu Viktorie Žižkov. Gratulujeme. Dnes soutěžíme o tento míč značky Wilson a soutěžní otázka je následující. Prague Lions titul v letošním checkbowlu nezískali a tak se ptáme, kdy naposledy se stali mistry České ligy amerického fotbalu. Za A v roce 2004, za B v roce 2006, anebo za C v roce 2008. Své odpovědi posílejte na adresu touchdown@caaf.cz. A samozřejmě i nadále pokračuje naše dlouhodobá soutěž o certifikát v hodnotě 10 000 Kč od společnosti Kitford. A do té se můžete zapojit klidně teď po skončení tohoto dílu, kdy si naše předchozí najdete v e-vysílání České televize a zpětně odpovíte alespoň na 3 soutěžní otázky. Poslední letošní touchdown vám nabídneme v reprezentačním vydání, a to na konci září. Mějte se fajn. Sponzory pořadu Touchdown jsou Kitford Praha SRO, český výrobce interiérových barev, hlavní partner. Under Armour, partner vašeho tréninku. A Tip Games.